Eli, tak ještě, ukaž, co mě povykládáš? Co mě povykládáš, když máš vykládavou? Elošku? No, škytáme. Běda. Jej, no. No jo. No jo, to nemáme rádi, že, když se škytá. No. No. No jo. No ale ty máš ráno do růžova, pupiku. No jo. A nejenom bodyscan, že? Nejenom. A je bříško, plná plínečka, falďáky, kopeme. No jo. No tam musíme dát pěkně líčenko, že nám to máme fugu. No ano. No ano, škytálku. Škytálku. Nejda. No. No ty, cácorko. No jo, tak te balkáme.